Vážení a milí, já vás chci tímto přivítat a informovat o tom, že jak můžete vidět, jsem si koupil Zaklínače za 50 korun, celou edici, jestli se nepletu, teď to pořádně nevidím, dělám to ve Vegasu. A další věc, za chvilinku uvidíte, proč vás informuju, že budou lepší hry. Tak, tady mám komponenty, i3, nějakou Asus desku, teď přesně fakt na to nevidím. A vy se můžete zeptat, proč jsem si nekoupil k tomu aspoň i5, sakra lidi, já nekradu. A proč mám takhle málo, malou ramku? Dokoupím, ne? Příští měsíc. A proč tam není grafika vidět? Tu taky dokoupím, stačí mě integrovaná za tím, co tam je. Já vím, že to není žádný vejvar, ale pro začátek to stačí. A vy se budete moc zbavit se mnou a já si konečně budu moc zahrát a potěšit vás. Mám spoustu plánů, konečně bych chtěl začít natáčet třeba Luciuse 2. A jinak posloucháte ode mě nový track, který můžete najít na SoundCloudu, když dáte David Pop 11, a to by bylo asi tak všechno. Hip Hop Vol 511 se to jmenuje, OK, takhle, a nebo trošku obráceně. A to by bylo všechno, za mikrofonem byl a informoval vás jezdec 12 a Masar.cz, obráceně teda, pardon, a teď si poslechněte kousek hudby a podívejte se, jak mi to nešlo. Check yourself and make sure you got some skin left.